Ahoj děti, podíváme se na stranu 7, cvičení 1 a přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohu. O čem pak je? Karolína měla 200 korun a pozvala kamarádky do cukrárny. Objednala pro ně džusy za 96 korun, zmrzlinové poháry za 84 korun a zákusky za 46 korun. Odhadněte a poté vypočítejte, zdají 200 korun stačilo na útratu objednaných dobrot. Tak k tomu si uděláme takový malý zápis. Karolína měla, napíšeme si jenom měla a 200 korun. Informaci si očkrtnu, že už ji mám zapsanou. Tak, co objednávala? juicy, tak zkráceně jenom velké D, ať to nepíšu dlouho, 96 korun, tak, zmrzlinové poháry, takže P jako poháry, 84 koruny, tak to máme tohleto a Z jako zákusky za 46. Korun. Výborně. Tak teď si vezmeme pravítko. Hezky přiskočilo. Potrhneme podle pravítka. A jdeme odhadovat. Takže odhadovat to znamená, to je rovná se přibližně, tak já si tady udělám takový uh, sloupeček zaokrouhlených čísel. 96, to je přibližně 6, zaokrouhlujeme nahoru. Takže to je 100. 84. Čtyřku zaokrouhlujeme dolů, to je 80. Zaokrouhlujeme ji na desítky a 46, to je přibližně 50. Takže v úloze A sečtu ty odhady: 100 plus 80, to je 180, plus 50, to se rovná 230. Aha. Takže 230 je více než 200, čili by to Karolíně nemělo stačit. Takže se o to musíme přesvědčit výpočtem. Takže si to dáme dohromady. 96 plus 84 plus

Karolíně jejich 200 korun nebude stačit. Karolíně 200 korun na útratu nestačilo. Ano, počítali jsme. Dobře, tak co dál? Bčko. Podíváme se na B. Zbyly Karolíně po zaplacení nějaké peníze nebo jich zaplacení naopak chyběly. Jaká částka to byla? No tak Karolíně chyběli. No a chybělo jí, takže jednoduchý výpočet 226, to je to, co naobjednávala, minus 200, rovná se 26, chybělo jí 26 korun, to si myslím, že v rychlosti zkontrolujeme, máme správně. No a C, jak byste Karolíninu situaci vyřešili vy? No v první řadě, než bych někoho někam zval, tak bych se podíval, kolik co stojí, a neobjednával bych něco, na co nemám. No, ale když už si, se člověk dostane třeba nechtěně do nějaké takovéhle situace, no možná, že bych ty kamarády, kamarádky poprosil o. Nějakou výpomoc o nějakou půjčku, co nám radí tady například bychom mohli požádat kamaráda o půjčení peněz, kdybychom se do této situace dostali, ale v první řadě bychom se do takové situace nikdy neměli dostat, protože bychom se vždycky měli dobře rozmyslet, jestli na něco máme nebo ne.